Fukare. Co? To se psal, nevím. Z toho jsem si možná předtím. Hele. Nevšim. No nevím. Cirkuluju technologický nový věk. Počkám. Dolu? Dolu lidi, dolu, počkat. Ještě Kostě tady je. O! Oh. Přesto nemůžu přejít, že ne? To by mě zabilo. Co tu spíš? Co? To je, mi chceš říct jako, že to je... za zdí? Co to je za blbost? Jo, venku. No jo. Komíne. Tajné dveře. Tak jo, no. Tak běžíme dolů. Ještě lisohlávku. Dobrý den. Halo? Halo? Oni už se běhli, no. No. Jak se rozpleskla. Dolů, dolů, dolů. Tudy. Metrů. To má být co? Hlavní brána věže. Stanice k Samuelu prchni z Danvaldu. Ale ne. Srdíč. Temnej zrak tady. A tam se někdo modlí. Někdo nábožný. Já se tam dostanu, jo, tudy. Dobrý den. Tak. To. Jež domů. Takže kořist za poslední měsíce. Dobrý. Už to máte přečtený určitě, že? Ahoj. Ticho šlápek. Takže zvýšíme stočný. Tak. Hele, klíč. Čo je? Klíč od strážnice. Nemám. Obyčejné náboje. Šipky, paráda, konečně. Že jak poznat truchlícího a co dělat? Jen tak lehce v kostce. Nic. Nic. Takhle se jezdí na motorce nebo na koni. Peníze, tak já se tam nedostanu. Trošku divné. Toto je všechno. Kam vede tohle? Wow! Pojď kámo. Ještě někdo?
sklep. A fuj. To je popelnice. Tam ještě nechci. Tak. Byl asi někdo božole? Asi ne. Hele. Ono se to fakt vyplácí to tady prohledávat každý kousek. Srdíčko. 23. Takže jdeme pro rany. Na 19 metrů. Někdo chčije ze stropu. Jsi mrtvola. 20 metrů, 20 metrů, to bude pode mnou určitě, ne? Aha. Nikdo není, dobrý. Takže bajky pro děti. Jo. A to ještě sjedu jednou. Mám, že... To stíháte přečíst. Takže jsou tu dvě cesty, buď tudy, po schodech. Co se tady za dveřma? A? No já rád ruším, Kriso. No ty vole, to je humus. Nic tu není. Dobré. Dobré, dobré. Nejde to s... Tak. Hlavní brána věže. Co to tu je? Zlatý vejce! A nic, to byl růžový panter. Kurťaky. Dobrý den, táci nemáme. To je se selektiv sochy, co tam je. A další knížka. Jestli jo. Ale co je? Dáte si... Schválně, jestli to jde rozbit, jo? Jo? Je to identické jako se skutečností. Tak. Co? Ale houby. On je tady za dveřma. Vidíš mě? Bys měl. Já tebe jo. Už to svítí, nejde to rozbít. Nejde. Slyšel jsem dobře nebo ne? Pesek. No, for the first we'll direct it one way, and the second another. And someone will pay for this. Dobrý. Co jsi to tady přečítal dětem? Hele. Takže, drahý bratře, včera jsem byl v Tesku a dostal jsem pecku. Doufám, že jste to stihli. Nové indicie. Oni zase čtyři švýcky hodí. Měl bych zavírat. No jo, ten, že mě viděl, tak se nerozpadne, co tady zavřem. Nemají krysy. Co to tam je? Márnice? Jo, mučírna. Najdi mučírnu. Zabij mučitele. OK, tak já si dám ještě vedlejší a tím to utnu, protože už by to bylo moc dlouhý. Tada, ty vole, co jsem ne to. To se mi nepovedl. Mučírna, tada. Takže dobře, když tak se to tady...
žilu. Oh. Ty jo. Dostaneš šípem tam. Do kelu? Ale by to nešlo. Nemám šípky. Sakra. Au! Pojď sem! Na kolo točí, nechce se někdo po... To byl regent? To jsem nečekal, že to splním. Tak, tady máme ranu a přítele. Ale chudáka ho umučili, tyhle, ten je ohlodaný, fuj. Takže... Drahoušku, co tu máš na oušku? Tvoje báby Harvey, oh, drahoušku, drahoušku, dole ve sklepě, chmurný, konečně to nenajdeš, nezajdeš podívat. Dobře, dobře, někdy se stavím. Here you are, Corvel, within the high walls of your enemy's stronghold. The scent of his blood still fresh in the air. My, how you've changed things. You know, the Lord Regent would have fought harder to protect himself. But the truth is, he knew that he deserved to die. It must have been agony for such a tightly wound man to watch as the plague spiraled out of control. As people on the streets went mad and died bleeding from the eyes. Don't worry, I'm not about to tell you that he deserved sympathy. The worst part must have been knowing that it was all his fault. As you hunted down his people one by one, and finally came for him, he must have realized that all his planning was for nothing. And that must have been exquisitely terrifying. Jo. Tak. Tady při nočníku. Se s váma rozloučím. A doufám, že se vám to líbilo.